Zdravím všechny pařany, vítejte na mém kanále, zdraví vás Fimlad, vítejte u dalšího dílu Happy Wheelu. Tenhle Happy Wheel bude samozřejmě kratší, protože nevím proč, ale ten minulý se mi nechtěl nahrát, takže uvidíme, jak to půjde. Každopádně vidíte, že tady máme novýho Fimlada, novou mapu od Liberátora zase, které já už jsem ji teda hrál, ale vy jste ji ještě neviděli, takže já vám to takhle pustím. Tak, ale bohužel už jsem ji hrál, takže nevím. Aha, takže stejně si prepamatuju, ano, jednoduše, stejně si prepamatuju. Tak, jeď, hop, chyť se, hodnej. Jo. Tak, je to správně. No, on the black roll. Musím se chytit tady. Ne. Nechci. Ne. To je hrozný. Ne. Ne prostě, ne restart. Hala. Hop. Ne, segway se nedrž, blbou ne. Hop. Wow. Au, moje noha. A hlava. Segway tam zůstal, já ne. Tak, dobrý. Au. Dobrý. A jedno. To no, mi to asi stíží. Jau. Vzhledem k tomu, že se nemáme držet. Si půjde, ale... bohužel. Jdeme dál. Hop. Uj. Segway ne! Je. Hop. Tak se kvej táhní. Jej, ruka. Nevadí, jedna stačí. A, jedna noha taky. Ty vado, tak to je bude. Ach jo. Tam mi nesmí nic upadnout, koukám. Držíš se blbě. Ono to jde přehodit. Jde to přehodit, ale to, že to nejde. Tady jsem ještě nebyl. Ale ruka, nazdar ruka! Musíš se chytršet jen. Zase se schyt blbě, víš to? Ne, to nebudeme ani ukazovat. Hop. Au. Mozek jde první. Jo, zapíchnu to, myslel jsem si to dobře. Ale pojď to, segway man, mě chceš úplně zradit, ne? Noha, ne, to je blbě, že jo? To je špatně. Hop. Jdem, hop. Superman alive! Oh. Dobrý, žiju! Wow! Jej. Běž tam!
Hele, to je konec, myslím. Jo. Da-da, díky za hraní, večer, zvíte? Zase si to dokázal, Fime. Tak super, to jsme zmákli jsme to teda, trvalo to trošku díl, než jsem si myslel, že to trvat bude. Ale to nevadí. Dáme si teda jiný ten. Co se mohl? Obstacle. Dáme si obstacle, uvidíme, jak bude obstacle. Nebo překážky. Tak samozřejmě, pokud se to tak můžete dělat, tak samozřejmě mapy, pak vidíte, že já vás takhle, že já si takhle zahraju, vidíte, jo, takže jdu opravdu, klidně můžete dělat mapy, stejně už to někdo sliboval, a ještě to zřejmě neudělal, jak na to koukám, takže nevadí. Tak co? Já tohle hudování tak nesnáším. Tak strašně moc to nesnáším. Hrozně moc. Nic, jo. Koukneme z okna. No, hnusně ještě navíc, jo. Koukneme tamhle směr, taky nic moc. Za sebe, mám už vůbec nic. Co? Už by to mohlo jít. Jen první ne, má to 5 hvězdiček. Tak mají. Hej, tak tohle je podvod, ale to nerozmlátilo. Jedu, uhu, mami, letím. Pojď, doskákej tam, ne na tuhle stranu, na druhou, tak hodně. Ale i nohy se jebou. Ale žiju. Tak ne. No jo, nějak to zkusíme, uvidíme. Přesnej rošmelcovák. A sakra. Defeat the evil ninjas, jak asi, když mám jeho půlku toho všeho. Hezky. Vej, on mě normálně rozmlátil. Jste si to? No, mě fakt regulárně rozmlátil. Hele. Jedu! Už ne, ale takový téčko. Křížek, xko. To bylo divný. Jeď, Segway! Jo, Segway ničitel! To úplně povedlo. A nedojel jsem. Chtěl jsem to moc brzo. Musíme zničit ninji. Hua! To je to nějaký velký šéf. Hua! Ne. Jo! Rozplujím tě! To a ty jsi hodně tlustý ninja. Tě potřeba odstranit úplně. Víš? Úplně tě odstranit. Ne, nemám ruce. Nemám ruce. Musel byl to celé daleko, ale. Tohle to je jak červ, ty. Červíčku na nebi. Oho. Doletím. Spajky. Oh, ale jsme dál. Tam by nebylo špatný to doletět. Tam ne. Nemůže se tam skákat, jsem zjistil. Vidíte to? Nemůže se tam skákat. Ne, nejde to. S tím zjistkakem to fakt nejde. Uuu.
Zadek ne. Tak dobrý. Hoďa! Hej ty šmejde jeden! Hezky! Zemři ty tlustá příšero! Aha. Takže si nesmím vzít asi segve jména, ne? V tom případě se jmenuji Kolaře. Dali to! Hezky letíme! Hele, já jsem to nějak úplně přelít strašně. Ale letím, letím vzduchem, hejbu se jak makrela. Ale oni to dali, ty vole, beze mě, my to projeli. Segvejme na sebe, byl dobrý, dobrý nápad předtím. Protože když vidím, co provede ten Kolař teď. Jo. Tam neměl být Kolař. Tady měl být Kolař prostě. Timmy! Helma, hlava! Helma nepomáhá. Huuuuky! Timmy! Ty jsi úplně ztratil hlavu pro celý to nadšení, viď? Úplně ztrácíš hlavu vždycky, fakt, normálně, už to je hrozný s ním. Ještě mi to šlo pěkně. Hoča! Ty mi nepřekážej. Hoďo! No. Pojď ale. Jedem. Ne. No tak. Mua. Ty mi! Vidíte ho tady? Vidíte ho tady? Tady! On jede dolů. Musím spadnout, vole. Ne, ne, ne! Jsem dát sakra, to není možný. Dobře. Měl třeba nastrkat ty její části, bo, protože jsou strašně tlustý, no. Nastrkáme tady ty dozadu. Ne! Hlava, ruka, ne jenom ruka, dobrý. Timmy, zůstaň tam. Zůstaň. A neodchází. Co to je? No, tu si vem sebou, Timmy. Stejně je to celý tvoje vina. Huuu. Když tohle tlus těžká. Tajně to si pořád. Obzíloha. Jo. Ta Santa! Ne! To je nějak moc dlouho. Porazili jsme ninji a na! Krásně řve! Na! Timmy, ty zůstaň a hlídej záleda. Tak je to správně. Já tam musím nastrkat. Přede mnou. Aby se oni ublížili. Přeskočím vás? Jo! Ale žiju! Ale žiju! Dobře, musím říct, tenhle obstacle crush je fakt drsnej. Ten chci dodělat. Dře jako, už vím jak na něj přibližně. To je mi! Teď mě ty mi rozmlátil za to, co jsem mu provedl. Já to chápu.
tam máš to. Pojďte tu stát příšero. Hodně. Aha, ne, dobře, pusinka. On se líbá s tím druhým týmem, to se mi nelíbí teda. Podvodník to je. No, nyní se musím vypořádat s tím bordelem, který tady ona nadělala, vidíte to? Tak haxen tady různě. Já. Na! Tak. Všechny by tam měly napadat. Ale máme sebou i Timmyho, to už se dlouho nic takového nestalo. Žiju! Ty se zapíš na mačem, žít. Na věky. Ještě furt jedu. Už. Ne. Au! Prás. Krásně. Jo, hezká destrukce, hele, hlava. Aha, bejvávala hlava. Co ho? Helma, to je moje helma! Hele, to je moje to jsou řídítka, to je na ruce, ne na nohy, holka, jo, bacha na to. Timmy! Si furt bude hrát s těma lidma. Tak, hodnej. Hodnej, ty to budu muset vyjet po týhletý tlustožce. Ještě, že tady je holka jedna, ušatá. Tak, ty by to chtěl je tam nastrkač, mejdy. No tak! To jsem fakt taková lama? Evidentně jo? No tak ty mi neřvi. A on tam nějaký panďulánci drží. Timmy! Tahni ode mě, máš meč u sebe, seš nebezpečný. Tak hezky do zadku, tak hodnej. Vy tam asi nepůjete, co? Aspoň kousek zla. Jo, jde. Aha, já dostal mečem Dux. To, kdy? Ouč. Kdy se dostal tím mečem do toho ksichtu, tyjo? Ty mi zůstaň tam a hlídej. Se moc lidí tady na mě. Hop, prosk. Ne, tohle musím dát zkrátka. Protože jsou to ďábelský a zlý ninjové. Nemám rád zlý ninji. Čeč. Hňa! Jau. Takhle to asi nedáš, kámo, když jsi celý rozvyklaný. No, ruka na kolečku hezky, ano, jestli má správnou teplotu. Ježišomra, proč se tam točíš? Svině tu stá! Bylo úplně jasný už, ale. Ty mi zůstaň. Takhle se to má dělat. No, odpát honem. Skovat se. Tak, zlý. Hodný teda. Zlý jste byli. Teď už nejste snad. Střep v zadku! Střep v zadku! A jdeš tam. Je tam. No, hezky. Tak daleko! To není možný. Ale to nepla. Prásk. Jako projel jsem to na výbornou.
Ale prostě hlava si řekla, že mě opustí. Co se teda eventuálně nakonec, no to nebudu ani do toho. Co se eventuálně nakonec si stalo. Dobrý, jedem. Ty mi zůstaň. On zase pro mě ztratil hlavu. To je s ním špatný. Oh, se hnusno noha. Ruka. Ne, můj zadek. Oh, to bylo dobrý. Ne. Dobrý. Co to tam drží, ten bordel? Jak má člověk pak má je projet? Ha? Ha? Neuklízíte. No, vidíš. Musí vždycky přijet někdo vy a uklidit to za vás, no. Hrozný s váma. Fakt teda, jako musím říct, peklo. No, stač mu to do zadku a jeď. Tak je hodnej. Hej, ten sam tam musí být strašně tlustej. Hej, táhni tam. Pryč, nebo mě zase zahodí, nebo mě zase zabiju. Jo! Jo! Zas jsem to! Jo! Bylo to jako úplně, ale nevadí, nevadí, každopádně se to zvládnul! Jo! To bylo hodně dobrý, ale to mě hodně bavilo, to bylo hodně super. Tak tady má, aha, tady další nějaký pěstí pěti hvězdičkovej. Hefa dajin. Dobře. A jedu pomalu teda, jak oni chtěli. Tady dolů, dobře. Jedu, hop. Aha, dobře, dobře. Tady musím hodně slow, tady musím hodně slow. Jsou pak hodně pomalinku, dobrý. Ne! Dobře, tak tohle nevyšlo. Ne, pomalu! Pomalu! A tady to bylo pomalu! No tak. Fakt jedu pomalinku. Přijde, že ne. No dobře. Dobrý, ten mi to schytal. Hele, žiju. Teď co se trošku bál, co se děje, hej, co to? Jo, výbušný vítězství! Super, hahaha, výbušný vítězství. Takže, já se s vámi rozloučím pro tenhle díl, protože já budu teď dělat kratší, uvidíme, jestli se mi uploadne. Pokud jo, tak budu dělat takhle krátký, budou to ty půl hodinky a tak podobně, možná i míň, uvidíme, uvidíme, teďkon se uvidí. Děkuju vám, že jste tohleto zhlídli, samozřejmě pokud se vám to líbilo, dejte like, pokud ne, tak dislike. A pokud se vám líbil natolik a nemáte u mě odběr, tak si ho klidně dejte, protože budou další videa a tak podobně. Dneska to bude masakr, masakr, no to je jedno. Každopádně, mějte se hezkým, zdraví vás Fimlar, uvidíme se u dalších let's playů a čau, čau.